Čau, dneska jsem se nelegálně dostala na Syria Kariho event pro youtubery. Bylo to opravdu epické, tak počkej až do konce. OK, na začátek bych vám mohla říct, jak jsem se na event dostala. Začalo to asi tím, že Sir si dal toto na story. Poté, asi o týden později, jsem se dověděla o Discord serveru tohoto eventu. Musela jsem se tam nějak dostat, tak jsem prostě o to požádala Kaxiho. Trospi mu by to asi nevadilo, ale Sir byl proti. No je pravda, že jsem asi 2 měsíce neaktivní. Ale potomhle jsem si myslela, že má snaha končí. Ale v tom mi Kaxi napsal, že jestli tam nechci jít místo něho. Že by mu to nevadilo. A s tímhle jsem souhlasila. Takže... Wow. Máme 2 minuty na to se schovat. Dobře. OK. Tak jdeme. Jsme venku. A kam teď? Dobře, já mám takový plán. Já bych se schoval někde úplně na spawnu, nebo někde tady uprostřed, je to podle mě nejvýhodnější. Nebo někam do budovy, tyjo, já fakt nevím. Ty jsou všichni listy prostě. No někde, jo, nápad, půjdu tam takhle sem. Skladeníček. Takhle asi třeba. A jde se čekat. O, první člověk je mrtvej, chudák. A teď úplně jako zapadám s tou stěnou, to je úplně nádherné. Myslím si, že moje jako schovka je docela dobrá. V tom, že je docela nízko. O ne, já ho vidím. O, no. Hello. O. Jo. Nice. Co tam dělá, prosím? Co to bylo? Co to je? Proč tady někdo hraje? OK, zavírá border, ale já si myslím, že jsem docela dost při středu. Myslím, že tady někde je ten střed. Nechci se moc hýbat, ale jo. Takže já si myslím, že mě s ten border moc týkat nemusí. Myslím si, že tady můžu dělat drtit můj shift a stát tady. Od kdy hantí 2? Teď. Je tam i hestranky, ježiši Maria. OK, tak už je to asi hodinu, co hrajeme. Border, cože on už je tady? No to ne. Co teď? Já fakt nevím. Je hodně blízko, no tak to skáču dolů. O ne. A my teď se musím pryč. OK, trošku akce. Tady hrozně lidí umírá teďkom třeba. O ne, ne co? Ten border se nezvětšuje. Co zvětšuje? Já budu s tebou, Becky. Já se tě budu držet. Becky mě ochrání, to je jasný. To je zaručená výhra. Tak ne, no. A možná, že je efektivnější tady běhat, než se někde schovávat. Je to takový víc adrenalinové. Jo. OK, tamhle jde Sir a já se ho trošku bojím. Ou, tohle bylo hodně těsný. To je Trospi. Oh my god. Jsme hodně nenápadní, dělejte, musíme, já jdu s nima. O ne, Sir, jakary. Ach jo, to jsem přesně nepotřebovala. No skvělý. Umřela jsem asi nějaké... Jo,
Byla bych moc ráda, kdybyste dali like na tohle video a napsali nějaký komentář, protože tyhle dvě věci společně se sdílením hodně pomáhají YouTube algoritmu, aby doporučoval tohle video. Chtěla bych poděkovat Kaximu za účet a Jakerimu za event a zatím čau.